Dnes se podíváme pod kapotu a změříme si množství oleje v motoru. Připomeneme si, že pokud se vám na palubní desce rozsvítí oranžová kontrolka oleje, znamená to zajďte k pumpě a olej doplňte. Pokud se vám rozsvítí červená, znamená to okamžitě zastavte a vypněte motor. Správně by však na vás tyhle kontrolky vůbec neměly svítit. A správné také je hladinu oleje pravidelně kontrolovat. Minimálně jednou za 5000 km. Odborníci by se mnou možná nesouhlasili, ale já věřím, že tohle minimum je lepší než nic. Takže si připravíme papírové kapesníky a jdeme na to. Nejlepší je měřit olej u studeného motoru, abyste se nespálili. Po jízdě pak vždy počkejte minimálně 10 až 15 minut. Měrku na olej snadno najdete, má výraznou barvu a je to takové očko, za které ji snadno vytáhnete. Měrku vytáhneme a konec pečlivě očistíme papírovým kapesníkem. A znovu ji vrátíme na místo. Pozor, vždy dejte zpět na místo a pěkně až na doraz. Chvilku počkáme. A znovu ji vytáhneme. Velká překvapení. Na měrce najdete rysku minimálního a maximálního množství. Správná hladina je někde uprostřed, nebo lehce nad půlkou. Pokud máte oleje v motoru méně, měli byste jej doplnit. Ale to zase až příště.